Proč je důležité si projít detoxem po vztahu s narcistou? Vztahy s narcistou a narcistickým partnery mohou zanechat skutečně hluboké a zničující rány na vašem sebevědomí. Skutečně hluboké rány na vašem psychickém i fyzickém zdraví. A proto se skutečně doporučuje si dopřát dostatek času po vztahu s narcistou, dopřát si skutečný detox a klidně až 12 měsíců abyste znovu nalezli sami sebe, abyste znovu obnovili svoji esenci, abyste znova se rozářili a ukázali, kdo no skutečně jste a co je skutečně pro vás důležitý bez vlivu jiného člověka. V tomto videu se skutečně podíváme na důvody, proč je 12-měsíční detox od partnerů, když jste byli v partnerství s narcisty, protože to je tak důležité a jaké výhody to pro vás může přinést, pro váš osobní růst. Takže Skutečně, pojďme se podívat na ty důvody, proč je skoro až nezbytný si dát dopřát dlouhý detox. Třeba až těch 12 měsíců. Protože skutečně si musíte zpracovat smutek ze ztráty. Když, když skončí vztah, tak neznačíváte jenom ztrátu toho vztahu, což je už samo o sobě spojeno s hlubokým smutkem a procesem zármutku. I když ten vztah byl špatný, tak stejně jdeme do procesu zármutku, protože jsme ztratili budoucnost, ztratili jsme nějakou jistotu. Často máme i jistotu v něčem, co v čem nám není dobře, protože to známe. Často dáváme přednost něčemu, co známe, než před tím, co může být jako nepohodlný. I když, to tam, I když jsme třeba v nějakém bahinku v podstatě, tak to známe. A je to naše nějaká, až jako kdyby někde často absurdní jistota. A právě proto je důležité si zpracovat tento rozchod ještě na hlubší úrovni, protože vy jste v tom vztahu, po ukončení vztahu nestratili jenom ten vztah, ale zvědomili si často i ztrátu identity, ztrátu sama sebe. Často zjistíte, že jste ztratili po cestě i spoustu přátel a že vlastně vaše realita byla úplně třeba jiná, že jste žili v iluzi reality. Takže vlastně je tam obrovská ztráta na mnoha úrovních, na mnoha úrovních, protože najednou třeba zjistíte, že vaše realita, ve které jste žili, byla úplně jiná, než jste si to teďka mysleli. Takže je to docela velký šok pro organismus. Takže pokud si dáte dostatečný časový rámec pro to, abyste vlastně zpracovali tyhle hluboké emoční rány, tak je to dobré pro vás. Protože pokud rychle vstoupíte do nového vztahu, tak se to tam jako kdyby úplně neuzavře. Protože do vztahu s narcisty jdou většinou lidi, co se lehko podřizují, co zapomínají na své potřeby, to jsou takový ty hodný holky, hodný kluci. Takže pokud vstoupí do nového vztahu, tak vůbec neobnoví tu svoji identitu, vůbec neobmě, neovědomí, co skutečně potřebují, kdo jsou a skočí do dalšího vztahu, kde zase budou následovat dalšího partnera. Někdo, často se setkám se koučovací praxi, že si hledají čím dál horší partnery nebo přitahují čím dál horší, protože vědou v těch zajetých vzorcích. Zajdou se samozřejmě i světlé výjimky, to bych přála všem, aby to bylo lepší. Ale často, když se dostatečně nespracujeme, tak najdeme do toho stejného. Začneme zase potlačovat své potřeby. Proto je potřeba se skutečně zaměřit na to, jak obnovit to svoji esenci. Jo, takže to je další bod právě, proč to potřebujete znovu objevení sama sebe a vlastně skutečně vnímat, co je pro vás opravdu důležité. Protože lidé, co jsou dlouho v narcistických vztazích, tak, tak, úplně ztrácí pojetí o tom, co je pro ně důležité. Protože tak dlouho to určoval jejich partner, že ani neví, a nebo nějak ví, a nedovolí si to, spochybňují to, spochybňují své potřeby, spochybňují své pocity. A pokud brzo vstoupí do nového vztahu a jejich partner jim nějakou potřebu, tak spadnou zpátky do toho, aha, tohle bych neměla chtít. Místo, aby se to postavili, aby si zvědomili, že to můžou chtít. Protože pokud jste zvyklí potlačovat sami sebe, tak, se leh, tak uh, vás lidé dokážou lehko spochybnit. Cokoliv si přejete nebo chcete, vám dokážou spochybnit jednou jednoduchou větou, nějakým lehkým odmítnutím. Takže skutečně, pokud jste systematické dlouhodobě potlačovali své potřeby, svoji hodnotu, svoji esenci, protože jste zažívali dlouhodobou manipulaci a došlo u vás ke ztrátě sebevědomí, tak je skutečně se potřeba spojit vaším autentickým já a znovu ho objevit. Ale to je nějaká cesta, to nějakou chvíli trvá, než si skutečně uvědomíte, kdo jste, co je pro vás důležité, jak je vaše hodnota, na čem můžete v životě stavět. Takže skutečně je potřeba znovu objevit sama sebe a potom zase rozvíjet a budovat své nové a zdravé sociální prostředí. Protože pokud odejdete z toxického vztahu, často ztratíte spoustu lidí, protože narcista je má omotaný kolem sebe. Často má spoustu letajících opiček kolem sebe, kterým už, který, který, který má vás dobře pomluvil, kteří vás dobře odmítají. Často dokážou puštovat celý rodiny, proti jednotlivci nebo i spoustu přátel. Takže a nebo vás izoloval od, od, vašich skutečných přátel a přinesl vám nové přátele, které vám vlastně tě jako kdyby vnutil. Vy jste to viděli jako skvělou příležitost, ale když se to podíváte zpětně, tak to bylo něco, jak si vás zaháčkovat a mít vás tam, kde potřebuje. Takže co potřebujete? Obnovit vztahy, které třeba jste zanedbávali, protože jste věnovali veškerou péči svému narcistovi, nebo si budovat nové a zdravé vztahy, nechat být to, co funkční, zvířit se s tím, že třeba máte toxické lidi kolem sebe a, a když je teďka najednou vidíte, vidíte tu realitu, tak je nechat být a vytvořit si nové vztahy. Což asi nějakou dobu trvá objevit si, co pro vás znamená skutečné přátelství, protože spousta obětí narcistů zase jsou ve vztazích, kde jenom dávají, dávají, a nic nedostávají a vlastně ani neumí dostávat. A vy se potřebujete neumět, umět, naučit umět přijímat a nebyt jen ten dávač, jen, jen ten, koho lidé často využijí a zneužijí a na naopak naučit se vytvářet i zdravé přátelské vztahy. Vytvořit si novou podpůrnou skupinu. Vy, vy, vy potřebujete se vlastně cítit dobře sami ze sebou. Často lidé, když opouští narcistický vztah, mají obrovský strach ze samoty, ale přitom vy jste sami sebe tak dlouho opouštili v tom vztahu. Že vlastně vy i v dalším vztahu se musíte cítit osamělé. Že vlastně, když se najdeme rychle vztah, tak to nevyřeší naši naš počet osamělosti. Ale spousta lidí, co opouští narcistický vztah, mají obrovský vztah z osamělosti. Často jsou tak vyprahlí po lásce, že mají obrovský hlad po lásce. A tady potřeba si začít kultivovat v sobě. Jak můžu začít milovat sama sebe. Sám sebe, úplně plně. A jak si rozvíjet vztahy, z toho, kdy respektuju a miluji sám sebe. Je to někdy těžký uchopit, všichni, všichni lidi znají ty poučky, že by to bylo dobré, ale jak to udělat? To je další věc, ale tomu většinou je skutečně potřeba koučovací sezení, nějaký proces k tomu, abyste znova objevili to, kdo jste a co je pro vás důležitý. Dál, dál potřebujete rozvíjet tu svoji novou samostatnost a své kompetence, protože často jste v tom narcistickém vztahu byli hodně zneužívání, potlačování a nemohli jste se rozhodovat samostatně. Pořád bylo rozhodováno za vás. Pořád vám někdo říkal, co máte dělat, co pro vás bude lepší a co byste neměli a tam to pro vás nebude dobrý. A často vlastně za vás rozhodovali. A tady je potřeba si uvědomit, aha, já potřebuju skutečně znova objevit, co já chci, jak za sebe rozhodovat, jak, jaké nové novinosti rozvíjet. Když vlastně se najednou odprostíte od té kritiky a manipulace, za začátku to může být jako takové, jako nevím, co teď se sebou, ale po čase si uvědomíte, že se můžete, že můžete být sebevědomější jenom tím, že jste, že jste změnili prostředí, že najednou tam není ta každodenní kritika, nátlak a pocit, že nejste dost dobří. to ve vás denu nevyvolává pocity viny. Takže máte novou přelitost si vytvořit nové návyky, nový životní styl. A k tomu je zase potřeba nějaký čas, abyste skutečně mohli být tím pravým já, v té své krásné esenci, ve své jedinečnosti, vytvořit si nový, nové návyky, nové rituály, za co vám skutečně vyhovuje, když se přestanete podřizovat tomu druhému. Naopak se zvědomíte. Skutečně jedna z významných psycholožek, doktora Mány, právě doporučuje skutečně tu roční pauzu, protože právě z těchto, z těchto důvodů, protože je skutečně důležité se znova dostat zpátky k sobě. Pokud jste s člověkem, se silným narcistou, člověkem, co vás skutečně ovládal a manipuloval, a vy podlehli této manipulaci a odešli jste z tohohle vztahu, skutečně, a byli jste v tom vztahu minimálně dva roky, dva roky a déle, tak si dejte, dejte si ten prostor, dejte si aspoň ten rok pro sebe. Takový roční cestu k tomu, že naleznete zpátky sami sebe. Protože skutečně si potřebujete, jak už jsem řekla, zpracovat hluboký smutek, hlubokou ztrátu na všech úrovních. Potřebujete obnovit sami sebe, dostat se k sobě, samému, vlastním hodnotám, vlastním zájmu, obnovit si svoje životní sny a touhy a cíle, které jste třeba úplně zapomněli. Začali znova budovat zdravé vztahy, rozvíjeli svoji samostatnost, svoji kompetenci, zvědomi, zvědomili, si, že, ne, jako, že to není pravda, že byste stáli za nic, že jste úplně špatní a k ničemu. Naopak, dokážete tolik věcí, co jste si ani neuvědomovali. Najednou si uvědomíte, že vy jste tam dělali tolik věcí, které, které jste ale byli sponižováni nebo které nebyly viděny. A, zládnete, a je to důležité pro vytvoření nového životního stylu, novýho, nových, návyků, nových rituálů, něčeho, co vám vyhovuje. Najednou budete mít čas třeba cvičit nebo si chodit na procházky, setkávat se s kamarádkama nebo kamarády. Prostě obnovíte něco. A to jste, to jste třeba právě zanedbávali tak dlouho. Takže skutečně přínosy toho, že nějakou dobu budete sami, ale to neznamená, že zůstanete v samotě. Kolem vás je spousta úžasných lidí, ale vlastně vy už nebudete sami, protože přestanete opouštět sami sebe. A často právě oběti narcistů opustili sami sebe naprosto v tomhle vztahu. To znamená, že pak cítíte hlubokou vnitřní osamělost až prázdnotu, ale tím, že začnete budovat to, co jsem teďka tady říkala, tak najednou ucítíte, aha, já tu jsem pro sebe, já vnímám, co chci, já vnímám, co potřebuju, já si to zařídím, já proto jdu a díky tomu začnete vytvářet svůj nový životní standard, něco, co je pro vás příjemný a z tohohle místa, když si pak přivoláte novýho partnera, z té plné spokojenosti, tak z tohohle místa si skutečně už přivoláte muže, který za to stojí. A pokud přijde na, přijde na rande, někdo do vás zase chce manipulovat, tak to rychle uvidíte. Protože pokud budete rok na sobě pracovat, tak si uvědomíte, aha, tady je nějaký reflekt, tady je nějaký varovný signál, tuhle cestou nepůjdu, protože budete důvěřovat sami sebe, že budete pracovat na sebe důvěře tak dlouho, že najednou vás to nepustí něčemu, co by šlo proti vám. Jo, často je to potřeba podpořit nějakou i práci s koučem nebo s terapeutem, abyste se víc ukotvili sami sobě, protože často, když nemáme podporu, odborníka, Tak vlastně můžeme v tom sármu zůstat vysed. Můžeme zůstat vyse v něčem, ne, jako kdyby, že si budeme stěžovat na život nebo na něco, co není dobrý. A tady skutečně si najdete podpůrnou skupinu, třeba u nás, nočních narcistů, nebo podpůrnou skupinu kamarádů. Začnete třeba dělat nějaký nový sport nebo nějakou novou zábavu, začnete třeba cestovat, abyste mohli se setkávat s novými lidmi. A abyste mohli objevovat, jak na vás lidi reagují v jiném prostředí, než jste do teďka byli zvyklí. Je skutečně, je to naše doporučení, dopřejte si dostatečný čas k plnému uzdravení, a k plnému znovu nalezení sama sebe. Dopřejte si tento čas, abyste si zpracovali hluboké emoce, obnovili svoji identitu, posili sociální vazby a rozvinuli svoji samostatnost. Je to investice do vašeho zdraví a do vaší šťastné budoucnosti. A díky tomu budete zažívat život, který vás skutečně bude bavit, protože přinese to naplňující a zdravý život. Je to cesta, není to lusknutím prstu, je to často, je to nezvládnete sami, proto jsme tady třeba i my, evoluce vztahu, aby se vás tomu podpořili a já vám přeji, aby se vám dařilo, aby ta vaše cesta byla ošistná a abyste skutečně nalezli svoji vnitřní sílu, a skutečně, abyste procítili, co to znamená milovat sami sebe. Aby se byla láska nebyla fráze, co všichni říkají, že je dobrý, ale aby se to skutečně v sobě cítili. A moc se opatrujte.